Tak, díky. A teď si něco povíme o tomhle zvířátku. To je cvrček. To je cvrček. A kde bydlí cvrček? Díře. Díře. A jak to u něj vypadá? Má tam stolec. Stolec? Židlí. Židlí. A na stole. Má Výborně, to bylo hezké. A my o tom cvrčkovi známe i hezkou písničku. Tak si ji spolu zaspíváme. Napadlo to u lesa, díře bydlí, jak to u něj vypadá. Má tam stolek židlí, na stole má jablko a v něm tu cvrček. Když má žízeň, pije mož, jako každý cvrček. Výborně!